Zdravíme všechny z Zlíňáky a těšíme se do Masteru, Masters of Rock. Na Čepkově. Ve Zlíně na Čepkově, budeme tam hrát 24. Je to pátek nebo ano, pátek. Je to pátek, podívejme, páteček, jak říkají moji kamarádi, páteček. 24. listopadu na Gážďarub Zlín, večer, Čepkov, 8:00. Tak něco. Kapela Záží. Žije.